Já se zase hlásím po delší pauze, neb moje pravidelnost podcastu je naprosto šílená, ale je to lepší než loňský a předloňský rok. A mým dnešním hostem je Tom Zahrádka. Tome, ahoj. Ahoj, Eliška. Já dneska tady mám a ne fotografa, ale možná i fotografa, to se dneska dozvíme, ale rozhodně někoho, kdo s fotografy hodně souvisí, protože Tom se rozhodl, že bude recyklovat čočky z jednorázových foťáků, vdechne jim nový život a tiskne na 3D tiskárně naprosto skvělý takový pancakeový objektivy, který všichni nutně potřebujete, protože je to moc hezký. A Tom je za značkou Monocle Lens, pokud jste si toho všimli na Instagramu. A o tom, co Monocle je, kdo Tomáš je a jak ho to napadlo, si povíme dneska. Tome, kdo seš? A? To je dobrá otázka. Ale zeptala jsi mě na otázku, se kterou bojuju doslova celý život, Mhm. abych nějak vydefinoval, nebo protože já jsem si vždycky myslel, že to, co člověk dělá, tak toho nějak jako definuje. Jenomže já toho dělám docela jakoby dost, nebo z takových jako ranků, že bych se mohl nazývat jako různýma titulama a mně zároveň vždycky přišlo, že jakmile si řeknu tím titulem, tak to zní tak jako povýšeně, jo. Takže já prostě dělám věci. A mám takový smůlu a štěstí, že mě prostě spousta věcí jako napadá a už jsem si jako zvykl některé ty věci se snažit jako přebít nebo přemlátit do něčeho, jako co fakt reálně existuje. Takže pro mě jako nejpříjemnější je si kreslit a psát. Mhm. A protože jsem nešikovnej, tak se snažím i dělat věci jako manuálně a rukama a To je bojovat s tím, abych se to jako naučil nebo jako zlepšil v tom. Takže nerad o sebe říkám, že jsem jako designer, ale jako vyrábím věci a designuju je. jasně. Tak. No a fotíš, když jsi se vrhnul k těm objektivům? Fotím celý život, Mhm. ale nebo fotím, co jsem tak třeba v 17 začal fotit, Jasně. jsem našel ve skříni u táty starého Sokola, jako ruský, takový Oh. kinofilmový foťák. Tam není moc věcí, co se dá nastavit, ale jako těma různýma experimentama a vyvoláváním fotek v koupelně jsem pochopil, jak se jako hrát s tím světlem, nebo takový ty tři základní proměny, který když člověk začne kroutit a otáčet, tak docílí určitých efektů. Tak to mě fascinovalo. Zároveň celý ten proces, jak z ničeho najednou jo, jako vznikne ten obraz nějaký jako setiny vteřiny. Ale nikdy jsem za to nebyl placený a ani bych se jako neodhodlal někomu si říct o peníze, když jako já ho vyfotím, nebo no, to bych se hrozně styděl. Hele, a ty si nakousnul, že píšeš a že designuješ. A co Mhm. píšeš a co designuješ? Tak vidíš, to je taková dvě zase roviny. Jo? Jedna je ta profesní, já pracuji jako UX designer v jednom startupu, Hezky. to znamená, že jako přemýšlím, jak lidi přemýšlí a Mhm. pomocí designu, teda většinou virtuálního, digitálního, vytvářím nějakou webovou aplikaci nebo drátěný model určitých jako procesů, problémů a snažím se dovtípit konce. No a to psaní, to mě provází fakt asi doslova celý život. Jako zase, co jsem ve skříni našel psací stroj a začal jsem dávat nějaký jako myšlenky na papír. Ale uh, jako teď to psaní je hlavně pro mě takový jako deník. Snažím se psát, abych jako se zbavil myšlenek. Mi přijde, že v tom přetlaku mi to psaní hrozně pomáhá a nejsem ten člověka, co by si sedl na futon a 30 minut jako měl zavřený oči a meditoval. To mě znervózňuje. Ty neumíš, máš takovou ženskou hlavu v tom, že neumíš jako vypnout? Vidíš, to nevím, jestli je ženská. To je naše prokletí ženský, protože vy chlapi to jako umíte, ale jako my to moc neumíme, no. U nás Tak všechno vidíš, spojení se vším. možná mám ženskou hlavu, protože fakt jako mě napadá prostě furt něco To je super. a a to psaní mi fakt jako pomáhá. Jo. To jako, já to všem doporučuju. I té metodě se říká morning pages. To je Mhm. jako fakt, někdo to popsal. Ono, když to není metoda, tak to pak lidi nedělají. Jo. Jasně. Jenom tak psát to nic neznamená, ale musí tomu říkat jako metodou morning pages. A každý ráno nebo kdykoliv během dne prostě napíšeš
1500 slov, anebo 750 nebo 30, to je na tobě. A nepřemýšlíš nad tím, co píšeš, je to takový hodně kerouakovský. Mhm. A já fakt cítím, že jednak sem dávám dohromady prostě ty nápady, občas řeším, co se tak kolem mě jako děje prostě v rodině nebo v práci. A hrozně mě to pomáhá to jako pak ten soubor uložit, už ho nikdy neotevřít, se tím jako neprocházím zpětně, Mhm. ale jako z té hlavy je to pryč, takže to mě jako baví. Je docela zajímavý to možná vzít, vytisknout, nečíst, jako předtím, než to vytiskneš a dát si třeba jako za rok, jako potom takovej průřez těch tvých myšlenek. Zkusil jsi to někdy? Zní to děsivě a mám tam u každého toho záznamu datum, kdy jsem to psal a hodinu, takže asi bych se dokázal zorientovat nebo vždycky jako po roce otevřít jako ten předchozí rok, ale zatím spíš tak píšu a nečtu to. Ale ještě mě jako hodně zaujala ta tvoje práce, toho, že jako designuješ aplikace a že vlastně přemýšlíš nad tím, jak lidi přemýšlí. A což je i takový jako vlastně gro toho, když potřebuješ něco někomu prodat, tak vlastně potřebuješ vidět, jako jak ten člověk, kterým to prodáváš, Mhm. jak přemýšlí a co na něj platí, aby se ho přesvědčil o té koupy. A co tě inspiruje, nebo jak to jako zjišťuješ, ty lidský myšlenky a pochody? A nebo v jakým, jestli to není tajný, v jakým je to jako odvětví třeba ty aplikace? Jo, tak není to tajný, ale je to poměrně složitý na vysvětlení, protože tu aplikaci většinou používají prostě zahraniční firmy, Jasně. ale je to, mě ani tak nezajímá ta konkrétní aplikace, jako vlastně to zkoumání těch problémů. Ale kdybych to měl popsat, tak si představ nějakou virtuální hromadu peněz, kterou chceš dát svým zaměstnancům Mhm. a potřebuješ nějakou aplikaci, skrze kterou to budeš rozkrajovat na ty dílky a dávat jim to k podpisu jako smluvně. A většinou to používají startupy, protože ty třeba máš první nějaký investory, ale ještě nemáš takový budget, aby si mohla dovolit ty nejlepší programátory nebo nějaký jako zaměstnance. Proto jim slíbíš tady ten virtuální asset a řekneš jim, když uvěříte tady v ten náš jako produkt nebo tu věc, kterou se snažíme vymyslet, změnit svět, tak pro nás pracujte s tímhle příslibem a za pár let možná, když se to podaří i s vaší pomocí, tak budete odměnění. A my Je. děláme tu právu tady těch jako asetů. Mhm. Ale jako já nejsem finančník, já jsem nestudoval ekonomii, tohle pro mě je hrozně jako cizí téma, ale ta firma je částečně právnická, takže já mám tady prostě lidi, kteří hodně toho ví, jo? Jasně. Jsou docela kreativní, že si uvědomují, že právnické firmy jsou často poměrně jako zpomalený a žijící v devadesátkách. A tak se to snaží změnit, no. Tak To je na tom super. teď pracuji. No a jak se dostáš pod kůži myšlenkám lidí? Ale pomáhají k tomu data, Mhm. taky, že se jich zeptáš. Že taková obyčejná věc, viď? To je to dobrý vlastně se ptát na otázky a, Aha. a když se jich zeptáš správně nebo koukáš tím jako před rameno, tak ty můžeš různě sledovat, co lidi dělají na webu, že jo, ty víš, kdo to je třeba, můžeš se je nějak zařadit, vytvořit si jaký persony. A to je vlastně to, co mě trochu vrací k tomu psaní, jakože fakt jsou takový hrdinové, jako v příbězích máš nějaký postavy, tak tohle jsou postavy, co používají tvoji aplikaci, něco chtějí, někam se chtějí dostat. A když ty víš, kam se chtěli dostat a proč se jim to nepovedlo, tak jim můžeš jako pomoct, tak jako dáš jim to tlačítko tam, kde by ho očekávali. A Jasně. když to nestane, tak jim řekneš, nestalo se to z tohoto důvodu a oni jsou pak jako, mají duši v peří, jo? Že nejsou ztracený. Mě to jako hrozně fascinuje, celý tady ten jako UX svět, kdy ty vlastně musíš pak jako vymyslet to těm lidem jako na míru, protože já když si dělám web třeba, nebo když na něm Mhm. snažím aktualizovat, tak mě to je jako všechno jako hrozně jasný. A nebo když se třeba snažíme lidem vysvětlit jako, a moc se nám to s Pavlem nedaří a toto děláme jako už čtvrtý rok, když se snažíme jako vysvětlit lidem, co je jako Origins, jo, jako proč by Mhm. tam měli jako chodit, co jim to vlastně dá. A protože ještě to zamotané do toho onlineového světa, u kterého má každý pocit, že to je Ano. jako zadarmo, co je online, tak to je zadarmo. Takže jako fakt jakoby vysvětlit lidem tu jako výhodu toho Mhm. onlineu, je to jako strašně složitý a přitom nám je to všem tak jako strašně jasný, takže to je Já si myslím, že mnohem snazší je jako vyrábět cizí značku než vlastní značku. Myslet jako na cizí lidi a snažit se jim to vytvořit na míru, než
dělat ten svůj produkt. A teď to rok zkouším a bojuju s tím, co vy vlastně, Ježiš, protože musíš že lidem to jako vysvětlit. ponořená. No, já bych potřeboval vlastního jako designer, aby mi jako zase koukal přes rameno a říkal, Tome, ti lidi to pochopí takhle. Jako. Mhm. To je ten problém, že jsme do toho jako ponořený, ale no, je to problém, se kterým je docela radost bojovat vlastně. No a tak když si nakousnou to, že to vlastně lidi taky nechápou. Pojď Mhm. tady vlastně těm lidem říct, co to teda Jo. děláš, co je ten monokl a proč je to monokl. Já asi vím, ale Jo. zajímá mě, jestli si to myslím správně. Tak Monocle Lens jako projekt, tak je to objektiv. Je to prostě objektiv. Úplně na začátku jsem tomu říkal Reused Cameras, asi Mhm. první měsíce ten profil tak jmenoval, protože jsem myslel, že to bude taková slupička, jako že ten první produkt, řekněme ten objektiv, bude takový jako jeden z mnoha způsobů, jak recyklovat kamery, ale člověk brzy pochopí, že každá věc, kterou se snaží vyřešit, trvá čtyřnásobek, pětinásobek času. Tak jsem si řekl, musím to postavit kolem toho objektivu, aby to bylo srozumitelné i mně, jako abych na tom dokázal budovat nějakou, řekněme, v úvozovkách značku a abych to dokázal líp jako vysvětlovat i těm lidem. No a je to 3D tištěný objektiv, ve kterém ten element, ta čočka samotná je prostě vzat, jak si vlastně říkala na začátku, je vzatá z jednorazového fotoaparátu. V současné době z fotoaparátu Fuji, ale já jich sbírám vlastně velkou řadu a budu to dělat i na foťáky Kodak. Ta čočka je vlastně podobná. A jsem domluvený se všema, vlastně s většinou filmových labů v Praze, s Fotoškodou, Ultralapa Syn, Film Store, taky ty největší, B-foto. A ty mi skovávají ty foťáky a já si je od nich beru, pak to dál jako třídím na různý typ prvočinitele a dávám to do těch správných typů odpadů, protože jsem se dozvěděl, že to často se neděje. Aha. Ty největší třeba to dělají jako podle mě správně, nebo se snaží to No já bych recyklovat. to šoupla do plastu a to je vlastně blbost, protože tam jsou šroubky, že jo? Jsou tam šroubky, je tam elektronika, je tam ten blesk, A ty jo, rezistory, prostě je tam baterie často. to je tak. Takže to je taková komplexní věc, kterou když správně nerozebereš, tak ji nemůžeš jen tak hodit do plastu, no. A toho jsem si všiml, já jsem hledal způsoby, co si jako s tímhle tělem počít, ale já možná můžu říct, proč, jak jsem s tím No. úplně jako začal. Já jsem si chtěl vyrobit pinoholový foťák, prostě Mhm. udělat si kameru obskuru a viděl jsem takovou holku, co vyráběla, tak nebo každý vyrobil někdy podle mě foťák z krabičky od Cirek, jako dal tam No, dvě každý spouky. ne, to by si, ale myslím, že každý, kdo se hrabal jako s analogem a má k té analogové cestě, tak se o to jako snažil. My jsme to třeba Tak, museli dělat ve škole. Jakože to no, no, no. páku jsme to prostě museli dělat, aby jsme vůbec pochopili, jako, co se nám odehrává v té naší jako digitální Hmm. krabičce. A doporučuji každému, tady fotografovi, co nás poslouchá, si zkusit vytvořit, anebo aspoň, jako už se to dá i koupit, jakože prostě je spousta lidí, kteří prodávají pinholky, abyste opravdu pochopili ten přenos toho obrazu, jak je to strašně jednoduchý, že stačí dírka v plechu. Tak, konec. Jo, říkáš to krásně. Ne, to zkusil, ale taky bych to chtěl doporučit. Nebo do plechovky, nebo do čehokoliv. A ono to fakt se ten obraz prostě stane. A nebo když má člověk jako temnou místnost, nebo ji zatemní a udělá tam takovou tu srandu s tím CDčkem, jako, že si prostě vyrobí z místnosti kameru obskuru a zkoumá fyzikální zákony. Já jezdím i na tábory animační, tak jsme to vytvářeli, aby si to vyzkoušeli, nebo viděli ten přenos. No a já jsem si říkal, že je blbost to dělat z krabičky od Cirek, to je hrozně nemotorný, blbě se tím otáčí, ale všiml jsem si, že vlastně existuje spousta odpadů, to je možná zase, já nechci se asi dopodrobna, nebo nepotřebuji se bavit dopodrobna o tom, proč mě zajímá jako znovu používání už Mhm. nepoužitých, nebo jako materiálu, který už jsou braný jako odpad. To je zase dlouhá cesta, nějaký neziskovky a taky věci. Ale všiml jsem si, že existují tyhle foťáky. Já jsem si říkal, tak z toho vyndám tu čočku. Tam je všechno, tam je převíjení, tam dokonce blesk. Jako. A dám tam nějaký plíšek s dírkou a budu mít pinoholový foťák. Stačí ho znova naplnit tím filmem. A teď jsem vydal tu čočku a řekl jsem si, ty vado, ale jako to, než jako udám správně, tak to bude hrozně trvat. Tak zkusím vyrobit prostě objektiv. Viděl jsem hodně jako projektů, i zdarma ke stažení nějaký jako fajly, který si člověk mohl vytisknout, ale mně přišlo, že všichni to dělali hrozně složitě, jakože že všechny ty objektivy byly buď jako
takový nemotorný nebo zbytečně složitý, nebo je dělali jako, aby měli i ostření v sobě, tak jsem si říkal, hele, stejně vždycky chtěl naučit modelovat v tom softwaru. Jako, zrovna jsem si koupil 3D tiskárnu, tak prostě místo, abych jako tisknul dětem nějaký Pokémony a panduláky do dračího doupěte, tak zkusím dát něco, co fakt funguje. No a tady ta cesta, no, tenhle začátek trval několik měsíců, No já jako mě hlavou jede, protože ty vlastně to než jsem... musíš matematicky dobře propočítat, že jo? Aby ti ta čočka byla dobře jako vzdálená Hmm. od toho senzoru a ještě, aby to prostě, no, to jako, kolik bylo pokusů? Těch prototypů jsem vytvořil třeba 30 Jo. a každý z těch, možná víc, ale každý z těch prototypů řešil nějaký druh problému. Něco, Mhm. přesně. Že jsi měl Na 30 začátku, problémů? no, asi víc, jo, ale při nějakém prototypu vyřešíš třeba dva naraz. Nebo si nějaký další přiděláš, jako, ale A co bylo třeba za problémy? To mě zajímá. no tak jednak ta vzdálenost je docela dobrý problém k řešení, aby to fakt ostřilo. To se dá matematicky vypočítat a jsou určitě jako optici, kteří se v tom vyznají líp. Já jsem hodně věcí dělal pokus omyl a mám to rád jako tak hrubou sílou jako věci dokázat jako přijít i na kloup. Tak to bylo několik problémů. A pak taky jak vytvořit vlastně objektiv, který je 3D tištěný, ale vlastně nepůsobí jako plastová věc, aby měl ty povrchy jako správně ukázaný. Nebo aby to prostě bylo vymodelované, aby to jako, aby ten objektiv na tom foťáku působil jako něco úplně, co tam patří, co tam jako Ne, on je zapadá. hrozně hezký, jako strašně se ti to povedlo. A to oko tam bylo od začátku, nebo to je něco, co jako vypadlo technologicky? Oko tam bylo skoro od Jo. začátku. Nejdřív tam byla prostě díra na Tak. čočku a pak jsem si dost brzy jsem si řekl, že tam chci oko a Mhm. začal jsem si s tím hrát. A to teda samotný oko a ta čočkovitá vlastně jako ten vektor té čočky, tak je strašně složitý natisk, takže to způsobilo spoustu dalších problémů. Ale já jsem rád, že jsem to zkusil a udělal jsem to, takže podle mě se ten objektiv úplně vymyká čemukoliv, co existuje. A když jsem chodil s prvníma prototypama jako do kavárny za kamarádama, tak všichni na to zírali a hrozně jako je zajímalo, co to je. Tak jsem si říkal, no tak to tam musím nechat, to oko, jako to. No, ne, to tam musíš nechat, protože vlastně, jak já jsem se dostala k tobě, to tady uděláme našemu společnému kamarádovi Ondrovi Rionovi okýnko. Protože my jsme měli někdy v červnu takový sraz jako Fujifilmu a on tam přišel s tím objektivem a sednul si prostě s tím foťákem ke stolu a teď tam prostě sedělo jako 20 fotografů a všichni. Co to je? Teď se to takhle tak jako kolovalo a za tu dobu, co jsme byli na tom pivě, tak jsme si to objednali třeba 4 hnedka z toho jako e-shopu, že jako fakt musím říct, že jako to byl takovýhle jako wow efekt, protože ono to vlastně jako nestojí moc peněz, je to taková jako hezká hračka. A i když já se teda musím přiznat, že já to furt nosím v batohu, ale jako málo kdy to jako na tom, protože jsem takovým v jiném jako životním rozpoložení, prostě s tím dítě Hmm. mám úplně čas jakoby na svoje věci. A, ale furt to mám u sebe a říkám si, když bude čas na tom focení, musím to tam dát a pak se na to samozřejmě jakoby nikdy nespomenu, ale prostě myslím si, že když si to člověk dá třeba na dovolenou a chodí s tím, tak jako opravdu je to jako věc, která člověka vrátí, protože tam není ostření, není tam prostě nic, co by se na tom nastavovalo a ty prostě jdeš a máš prostě kompaktní foťák najednou ze svého jako digitálu, takže to je jako super věc, to se ti povedlo a jenom ti chci říct, že díky tomu oku to má takovýhle jako wow efekt, protože samozřejmě to nejvíc zaujalo holky, takže my jsme si to s Maruškou Bartošovou hnedka, která fotí jídlo, jsme si to hnedka objednali, protože se nám to líbilo jako hezký doplněk, takže ti děkujeme za hezký tady pancakeový objektiv. No a povídej, takže má to oko. Co dál teda? Co se tam stalo dál s tím? No chvilku jsem řešil, jestli to má ostřit nebo nemá. Asi, Mhm. když jsem viděl ty ostatní. Ale děkuju za tu pochvalu, jako to se mi líbilo. Samozřejmě Hele, já prostě myslím, že to nemusí ostřit, protože jako teď ten point and shoot, který má vlastně jakoby ta jednorázovka, proto na to všichni fotí. Ty jako nechceš prostě řešit s prominutím prostě kraviny a blbosti okolo. no, Ty chceš, přesně to si myslím. že jo. To si myslím a proto jsem to vynechal a zároveň ten 3D tisk je trochu zrádný v tom, že ty jako vlastně vrstvíš na sebe
plast, jako tak, jak když se dělá pravěká keramika z takových těch hadů, jako, takže 3D tiskárna vytváří hada a toho prostě v té nulinkatý vrstvě nanáší sama na sebe a furt ta vrstevnatost je tam trochu cítit, i když jako před 5 lety by byla cítit víc, teď je to úplně jako geniální, je to prostě jako hezká věc vlastně na omak. Ale já bych tam musel udělat nějaký šroubování a podle mě by to tak jako povrzávalo a vlastně ono by to asi, mohla by si udělat třeba nějakou makrofotku s tím, ale mně to přišlo jako zbytečná taková maníra, no. A chtěl jsem něco, co fakt jako se nebojíš hodit do batohu, něco, co váží 30 gramů, co nemá v sobě žádný šroubky, lepidlo, takže to jako jsem se Třeba tu krytku Ježíši Kriste. přesně tak. Je to jako krytka, co fotí. No, ale To víš, jako, že zpracováme. prostě nevím, jak to máš ty, ale já prostě pro mě je krytka největší nepřítel, protože samozřejmě musí, jako nikdy po tom focení nemůžu najít. A vždycky si myslím, že vím, kam se vydala a pak je někde úplně jinde, no. Takže objektivy bez krytek nejlepší věc na světě. Plně tak prostě, no. A fakt prostě on je malinkatej, to znamená, že nezabere moc místa a mě to vlastně vrátilo k focení. Já jsem si koupil tady ten krásný Fuji X-T5 jako se setovým objektivem a chtěl jsem založit YouTube kanál a tvořit nebo vytvářet videa, jak jako tvořím věci, jak různě pájím nějaký nápisy světelný a prostě vyrábím jako, mám tak spoustu takových, jak jsem říkal, nápadů. A vlastně jsem jako půl roku uběhlo jako s tím foťákem a já jsem to furt vlastně nespustil, nenatočil nic a ten foťák trochu jako ležel doma ladem. A vlastně až teprve s tím projektem Monocle Lens začal jsem fotit v podstatě denodenně a nosit to u sebe, protože ta váha je najednou jako mnohem lepší. To je jako, působí mi to vyváženějším dojmem. Jako A to ještě radši musíme říct, že i ta Fujina je jako super lehká, i s tím seťákem. A i tak se ti to prostě nechce tahat. a proto mají podle mě všichni ty fotografové ty X stovky a takový ty Ricoh GRK, aby měli něco do kapsy, co fakt vždycky budou mít u sebe. Jo, to je pravda. A tak tenhle objektiv mi to jako splňuje. No, já jsem chtěl něco verzatilního, já jsem neměl tolik peněz, nejsem fotograf, takže jsem nechtěl investovat, tak jsem si koupil něco, co točí super videa a fotí super fotky, ale zároveň tenhle objektiv, co bych jako řekl jako takovou největší výhodu, že on tě fakt vrací trochu k takovým těm prazákladům, že se trochu cítíš jako, že tu fotku vyvoláváš. Mhm. Ty něco komponuješ a vlastně nevíš úplně přesně, co vznikne, protože zase úplně tak hloupě a obyčejně se tam to světlo promítá a dělá nějaký jakoby vady. Mhm. Ale co to znamená vada, jo? Že Mhm. ono vlastně hodně mě to vrací k tomu, že se cítím, jako bych znova experimentoval a učil se, co ta fotka vlastně znamená a nemusím nad tím přemýšlet a nemusím ostřit, takže He, Tome, jako a 20. nepřijde ti, že to tak jako nejlíp funguje s tou Fujinou, která má ty filmové simulace? Já to Nebo nedokážu úplně jak to, porovnat. no, nebo to nějaký feedback třeba od lidí, co fotí třeba na Sonky a jako koukala jsem, že už to máš i na Canon, jako ne to. Protože mi to jako dává strašný smysl k té Fujině, víš, jako nastavíš si prostě JPEG se svojí oblíbenou Ano. barevnou simulací, což pro mě je třeba teďkon Reala Ace, miluji. Já taky, to je A dobré. no, to je prostě, to je úplně nejlepší, co kdy jako Fujifilm udělal. A jako ta fotka je done, ty ji prostě vyfotíš, pošleš si ji Mhm. prostě přes apku do telefonu a máš ji na Instači. Je možný, ale zároveň si myslím, že uživatelé Fuji fotoaparátu jsou speciální jako kategorie lidí. A nemyslím to, myslím to fakt hezky, jako, ale že ty jsou zvyklí na ty své recepty a že každý profesionální fotograf si už zvykl na své postupy, jak fotky upravovat, jaký má presety. Takže možná ta práce je trošku jinačí, možná jsem si to, já vlastně fotím hodně do JPEGu, to je pravda. Že si to jako ulehčíš, že to v té kameře to jako namícháš a tak to vznikne. Já už to vlastně pak nějak needituju, nechám to tak, jak to je. Občas při kontrastím, ale tak jako to je max. Mm. A možná uživatelé jiných kamer to musí dělat jinak. Výhoda třeba Sony je zase, že to je full frame, to znamená, že dostaneš trošku širší tu fotku. A vlastně i Canony, Nikony taky, no. Takže A ještě možná pojďme nakousnout, jaký to je vlastně ohnisko. je to 28 milimetrů, Mhm. v přepočtu na to Fuji je to teda nějakých 42, mám pocit. Na mikro 4 třetiny to vychází ještě asi na 56, tak nějak podle mě. Neber mě úplně za slovo, jo.
si to nepamatuju, tady ty přesné čísla, ale vždycky se Tak, mě na to někdo zeptá jo, a jo. občas někdo říká, hele, kdybys měl nějakou širší čočku, tak ji tam vnuť, jako Jonáš Hájek třeba mi, podle mě každý měsíc mi napíše, jestli už jsem nenašel nějaký jako foťák, co by byl širší než na té Fuji No, je. já jsem zrovna přemýšlela a dneska odpoledne, když jsem tak jako přemýšlela, o čem se tady dneska budeme bavit, Mhm. jestli by to šlo jako na GFX, protože to si myslím, že ta čočka z té jednorázovky by byla asi hodně v krajích jako mimo, nebo nevím, jako co, myslíš si, že by si mohl vytisknout něco na GFX? Já věřím, že to je možné. Já bych to GFX musel mít třeba týden doma, abych to Jasně. na něj mohl jako pokládat, přikládat a měnit. Zatím, víš, já ho nemám k dispozici, takže kdybych ho měl k dispozici, tak to rád zkusím. Bál bych se asi velký vynětace, Na to si právě ale myslím, no. A aby to zase by to nepůsobilo mohlo jako být takový kukátkové jako dveře. fish eye možná, takový to, nebo ne úplně fish eye, ale takový ten jako fish eye vibe, takový to, jak to máš jako fakt tak zavinětovaný. Nebo nevím, jako fakt si nad tím přemýšlela, jak by to vlastně vypadalo z toho GFX. Protože jako ten čip je mnohem větší, zároveň se tam jako dostáváme i jako fakt jakože do jako obrovského rozlišení. Jo, to je pravda. Já se musím nějak vnutit Rionovi, on přece má tu Jo. starší podle mě verzi, tak já mu udám nějaký prototyp, tomu donesu a aspoň to uvidíme v praxi, si myslím, že taky mě to zajímá samozřejmě. Já bych to chtěl dát na všechny foťáky. Jediné, co je teda potřeba říct, že to pasuje na ty bezrcadlovky. Mhm. Jasně. Takže vzdálenost od senzoru k tomu mountu, k tomu jako bajonetu, je prostě tak správně, že ten objektiv může z toho trčet. Na ty starší zrcadlovky, bohužel už prostě by to musela ta čočka být skoro jako uvnitř těla, aby to Jasně. zaostalo. Tak to je jako No. limit tady toho projektu. To je docela technicky jako zajímavý. A všimnu si, že máš takovou konkurenci, na mě to hrozně skáče na Instači, zahraniční. A to jsem si jako říkala, že jsem jako do té doby, dokud jsi nebyl ty, tak jsem o nich jako nevěděla. A myslíš si, že to je tak jako s vynálezem fotografie, že jako ve stejnou dobu vás napadlo něco podobného, nebo tě prostě nemá vykrat? Ne, já myslím, že těch lidí, co to dělá, já si všímám každý měsíc, že přibude někdo další. Hodně na Etsy jsou takový jako, podle mě je tam hodně lidí, kteří mají ty designy hodně podobný, nebo na sebe tak jako nechci říct, že se kopíruje, já nevím, jak to vzniklo, jo. Ale přišlo mi, že tam je hodně lidí, kteří to dělají podobným způsobem, anebo dokonce používají ty modely, které jsem na začátku viděl, že jsou ke stažení zdarma, Jasně. to tvořej. Pak je hodně takových jako, myslím, že čínských e-shopů, který kradou cizí videa těch různých lidí a odkazují na své jako plastové čočky, většinou ve tvaru Oreo sušenky. To jsem si taky všiml. A zároveň teda je fér říct, že já, když jsem to vytvářel, tak už existoval kluk Michael, nebo Michael ze Švýcarska, který dělal Jo, Displens. jo, tak to je možná A zároveň a mně si jako, mně přišel ten jeho design právě jako složitý zbytečně a používal lepidlo a přišlo mi, že ta čočka se poškrábe. Ale on to dělá skvěle, jako jo, on je fakt šikovnej, ale chtěl jsem to udělat prostě po svým a jinak, aby to neměl tam oko třeba. No a žádný právě, to chci říct, že žádná, Jo. žádný z těch tvých konkurentů není tak hezký, ale on si právě, můj kamarád si koupil jeden tady z těch, myslím, že to je to Dispo. A já jsem mu psala a říkám, já si srandu, jel si skoupit monokl a poslala jsem ho tady to a říká, jaj, to kdybych věděl dřív, tak to si tohle. Děkuju, že takhle lidem dokážeš vynadat. Jako. Jo, no to je bez problému. No hele, jaký máš, i kdo je tvůj klient, kdo si to kupuje? Protože, co jsem tak ještě nutný, nebo co chci říct je, že jsem měla strašně velkou radost z té naší akce jako na podzim, kdy ty jsi měl vlastně stánek na tom našem podzimním Origins a jako ty fotografové svatební to tam vzali jako útok. To mě jako strašně bavilo, jak tam takhle ty lidi chodili s těma pytlíčkama, jakože ty jako pochopili, jako na co to je. Ale slyšela jsem od tvýho bratra, že ne na každý akci se jako potkáte s takovým pochopením. Jo, já myslím, že ta vaše cílovka je trochu moje cílovka. I teda, jo, v Čechách existuje taková komunita fotografů hrozně jako silná a podle mě zajímavá. Mhm. Že hodně ty svatební fotografové, a teď jsme to viděli na festivalu Fujikina, jak tam všichni spolu furt
chtěli se někam dostat, ale furt se někde zastavuješ a s někým si povídáš. Jakože je to hezky takový zamíchaný a propojený. Já jsem spíš ze světa ilustrace a tam ty lidi jsou takový trošku zastrčený, stydlivý, moc nevycházejí takhle jako do světa na festivaly. Jak kdo, no, ale nebo se nedokážou tak promovat. A to mi přišlo, že ta cílovka té vaší akce Origins byla úplně jako, že to padlo hrozně krásně, ale předtím jsem byl třeba na festivalu v Plzni a já myslím, že můj zákazník moc není člověk, co třeba fotí zvířata venku, má takový ty dlouhý skla a vlastně ho zajímá, aby pírka kolibříka byly správně jako zaostřený i na těch 100 metrů. A, je to prostě jiný způsob fotografie, jiný zachycování. No. Takže podle mě street fotografové, lidi, co rádi experimentují, nebo co vlastně profesionálně fotí a už jsou trošku unavený tady tím řemeslem, tak mi hodně lidí psalo, že tohle vlastně vrátilo zase k té fotce a znovu si to začali užívat. Je to jako když já jsem se živil dlouho ilustrací a byl jsem z těch zakázek dost unavený, ale jsou takové techniky kreslení, které tě vrátí úplně jako do dětské kresby. Třeba když zavřeš oči, nebo kreslíš levou rukou, nebo děláš takový nějaký challenge, nebo workshopy s dětma obecně. Tak to, když jsem dělal, tak mě zase pomáhlo objevovat to, proč jsem vlastně s tou kresbou začal. A ten monoklens mi přijde, že jednak mě teda pomáhá a občas mi někdo napíše, že tohle to jako taky pociťuje. Protože přece jenom my jsme s něčím začali z nějakého důvodu, třeba že tě fascinuje focení, začneš, chceš být fotografem, ale fotit pro radost a fotit zakázky je úplně jako diametrálně rozdílná věc. A jako ilustrátor jsem to zažil, jo, že někdy fakt dojdeš do té fáze, že už nechceš kreslit další plakát a nechceš dělat další obal na CDčko, ale musíš jako. Nebo musíš. Složenky se neptají, no složenky se neptají. Hodí se to udělat. Ale je to jako, člověk pak zjistí, že už možná nemá tolik inspirace a já jsem byl hrozně rád, když jsem jako ustoupil do toho UX designu a mohl jsem chvilku nekreslit jako, a nebejt ilustrátor. A teď si zase kreslím jen tak a to Já mě právě naplňuje. strašně moc otázek na tu ilustraci, jo, protože ty jsi zmínil tu dětskou kresbu a jak se k tomu jako těžko člověk vrátí. Já jsem vlastně od malička chodila kreslit a vlastně jsem celý jako dětství prokreslila a pak se z kreslení stala jako foťák. A vlastně i celý Gimpus jsem se vlastně připravila, protože já jsem věděla, že chci studovat fotku, chtěla jsem někdy studovat na Akademii výtvarných umění, kde máš jako součástí těch přijímaček figurální kresbu. To je úplně jedno, že když prostě mačkat fotky, ale když prostě na akadu, tak to musíš dělat. A vím, že potom, když už se dostaneš do nějaký té fáze, kdy tomu kreslení jako nějakým způsobem rozumíš, tak se jako hrozně špatně vrací k té jako naivní kresbě a k těm jakoby, takovým těm jako fakt dětským jako nápadům. Jak, jak se k tomu teda, ty jsi to jak se k tomu vrátíš, jak se zbavíš toho jako všeho, co víš o té technice a začneš mít... Já myslím, že to není snadný. Že je to prostě snaha hledat jako nějaký způsoby vyjádření, který ti sám mozek nenabízí. Protože člověk začne hodně dělat ty věci schematicky. Jakmile se něco naučíš, nějaký postup, tak tě to... Ale vidíš, to je možná... Jako já jsem byl ilustrátor, který neměl jasný rukopis. Jako to jsem se úplně děsil, že když mi přišla zakázka, tak já jsem vlastně nevěděl, co budu dělat. A já jsem viděl, že to dokážu nakreslit a že nějakým způsobem kreslím, ale mě to vždycky bavilo vlastně dělat jako jinak. Tak možná to je i moje takový jako prokletí, že já jsem něco jsem měl digitálně, pak jsem třeba měl výstavu, nebo jsem se účastnil výstavy na festivalu ilustrace a oni mi tam dali zeď, tak jsem vytvořil něco jenom pro tu zeď a vyrobil jsem sochu, jako. A to já jsem nevěděl, že budu dělat sochu, ale prostě tam byl takový výklenek, tak jsem hodila socha a ty vado, no tak jsem dělal sochu a nikdy jsem... koukám, koukám, že tvůj mozek toho ale jako hodně produkuje. Jako hodně se to tak jako kříží všechny. To je dobrý, to mě baví. Je to srandovní, no. Ale víš, prostě když musíš, tak to tak děláš. A já jsem teda popravdě, já jsem dělal hodně workshopů s dětma. A ty jednak tě překvapí tím, jak přemýšlej, to tě hodně vrátí, jako vlastně s těma dětma to zažíváš asi taky, že ty předpokládáš, že něco udělá nějak a on to udělá úplně jinak. A ty nevíš, jako odkud to přišlo a musíš vlastně dohledávat, jak se mohlo stát, že on tu informaci pochopil tím způsobem.
způsobem, jakým ji pochopil. Je to Jako, mám fascinující. zatím jako dvouletáka, ale jako taky mě fascinuje. On ještě nemluví, jo, to jako, Mhm. ale jako to, co to dítě napadá, už jako v takovémhle věku, to je to a kreslí, jako a rád kreslí a teď on jako začíná dělat jako kroužky, a to mě jak jako Mhm. fascinuje, že taky jako malý dítě prostě se snaží a snaží se jako, tak jsem zvědavá, co z něj bude, jestli z něj bude fotbalista, nebo jestli bude tady taky s náma kreativec, člověče. Jako, že kreslí míč. Kreslí, přesně, už je v Manchesteru myšlenkama. Ne, ale já jsem dělal hodně workshopů s dětma a tam přesně mi to dovedlo jako, nebo pomohlo mi to nahlídnout, jak přemýšlejí ty děti a tak jsem je tak jako zrazoval, že ty třeba jim dáš zadání a dáš jim hrozně limitů. Prostě řekneš, máte jenom, musíš zavřít oči a kreslit, nebo přesně levou rukou, nebo musíš nakreslit někoho naproti tobě a když ten kluk si přinese penál plných tenkých centropenek, tak mu dáš prostě tlustý štětec nebo nějaký voskovky na schvál, jako a řekneš mu, a máš 2 minuty na to a necháš je jako bojovat a v tom boji vlastně vznikají hrozně dobré věci. Ne jako pod tlakem, aby se Jasně. necítili nekomfortně, ale vlastně, že jim dáš něco, co je předtím nenapadlo si vzít do té ruky. A takhle já s tím taky pracuju, no, že se nebojím udělat tu kaňku a pak z té kaňky vlastně nechat to jako bejt, vlastně se snažit to nevymyslet. Jo, to je jako když jdeš do galerie a vidíš tam abstraktní umění a všichni se snaží pochopit, o co to jako, jaký byl záměr toho autora. A ta odpověď je, neřeš to No, prostě, jasně. nech to bejt, jako. Tak já myslím, že to je ta metoda, nech to bejt, ono to nějak dopadne. Strašně A se mi líbí myšlenka, která vlastně nám teď jako trošku se nás spojuje s tím monoklem, protože to je zase něco přesně, co ti jako vrací z té tvý komfortní zóny toho, že si můžeš všechno jako nastavit, všechno jako ovlivnit a teď jo, tady jediný, co jako vlastně ovlivňuješ je a čas. Všechno ostatní je daný prostě. A když jsi v blbých světelných podmínkách, tak máš prostě smůlu. A takže možná to je to vykročení zase z té tvý komfortní zóny, jakože když chceš dobrou fotku na monokl, tak prostě musí to mít jako určitý podmínky, což je jo. dobrý. Ale i, víš co, já třeba hrozně rád jsem fotil vždycky pevnýma sklama. A ty už jenom zjistíš, že když chceš něco líp zarámovat, tak musíš k tomu přijít blíž. Jo, není to jako zoomovací objektiv jako 70 až 300. Můžeš sedět na lavice a fotit portréty lidí, nemusíš se vůbec jim vystavit jako v šanc, třeba když chceš fotit na ulici. Jo, je to hrozně bezpečný a mně přijde tady to dobrý se tomu jako fakt vystavit a přijít blíž a experimentovat. Jo, jo, jo. To, že nevíš, co vznikne, jako je to nejlepší podle mě. A teď to ještě zmíním ještě jednou Riona, zdravím, ale on na to začal točit videa. A natočil na to jedno svatební video. A on není videomaker, on je fotograf. A Mhm. to je taková pecka, to svatební video. A je to pecka tím, že v tom je ta nostalgie, že prostě to vypadá jak stará VHSka. Jako by Ano. není to pro každého, není to pro lidi, kteří chtějí jako vyňuňaný prostě klip, technicky jako skvělej, ale jako to je takový jako, jak bych to řekla, to je život prostě, není to perfektní, je to živý, je to super. Máš víc lidí, kteří na to dělají video, nebo Ondra je takový Jo, průkopník? ještě hrozně hezky na to točí Kate Jakeš. Já bych si asi vzpomněl na víc lidí, ale jsem hrozně vděčný vlastně za kohokoliv, kdo se tím rozhodl to video točit. A podle mě to video je vlastně takový jako tajný způsob, jak to líp promovat ten můj projekt. Furt nad tím přemýšlím. Protože tam, kde ta jednorázová fotka vlastně to video nikdy nenatočí, tam máš 36 snímků, získáváš nějakou nostalgii a vlastně když to dáš na tu digitální bezzrcadlovku a spustíš to video, tak najednou ten efekt instantně získáváš, ty rozmazaný trošku v okraje. Ale to, co u toho Riona je, tak tam ty lidi jsou na té svatbě, nejsou mega ostrý, ale jsou tam a ty emoce tam jsou a ta nálada stejně k tobě promlouvá, jako i kdyby to, stejně ty lidi se v tom nevyznají, jestli to bylo focený tímhle nebo tam tím, ale pochopí, že ten Rion jako tam byl s nima a prostě zachytili tak, jako oni si přáli. A oni přesně, protože on je takový jako dokumentarista, a to já bych ho chválil dlouho, ale řeknu to jenom takhle jako zkráceně, že on fakt dokáže tam být jako blízko a to není pro každýho a fakt to přenese do toho. A jestli mu ten monokl v tom pomůže, no tak to já jsem moc rád. Ale to mě možná napadá,
kdo si to teda vlastně kupuje teď? Kupují si to Češi? Je to víc jde zahraničí? Jak to máš? Protože ty se, taky si, ty jsem koukala, že máš webovky, to máš nově, ne? Nebo to si Mhm. měl? Jsou moc hezký, miluju ten neon, tam to mě strašně jako baví, to je dobrý. A vůbec to logo je jako super, to si myslím, že taky jako, to jsi si dělal sám. Myslíš to oko Jo, jo, samotný? jo. A vůbec ten fond Jo, mě k tomu to taky jsem baví. nakreslil na touchpadu, jako jsem nakreslil 3 oka, a to třetí jsem tam dal. A zatím jsem se jako neodvážil to měnit. Si myslím, že už si na to jako lidi zvykli, nebo já jsem si zvykl. Je to dobrý. No a když jsi to měl na Etsy, takže jako tam Etsy je jako spíš mezinárodní trh. Jo, jako nejjednodušší je říct, že Češi víc objednávají z mýho webu a lidi jako cizinci obecně víc na Etsy. A asi nejvíc objednávek je tak jako buď USA, Mhm. asi Amerika a pak jako tak různě po Evropě, ale to nevím, já si to nepamatuju přesnou statistiku, ale tak jako hodně tam je Francie, Německo, Polsko, Portugalsko, Španělsko, trochu Británie, ale takový ty naši nejbližší sousedi Mhm. a pak hodně Amerika. Mhm. Ale víš, že to je ta sranda tak toho globálního světa, že mi přišla objednávka jeden den ze 2 míst, jo. Jedno bylo z Poličky a druhý bylo Beverly Hills 920. Takže fakt, jo. Šel na poštu prostě a měl jsem tam ty dvě. A mně to přijde na tom to hezký, Jo. jakože, Hele, no. a nějaký marketing máš? Jak to myslíš, jako jestli si platím reklamu? No jako je, no to není jenom jako placená reklama, ale jak se vlastně ten tvůj produkt dostává k těm zahraničním lidem? Je to to Etsy? Je to ten zdroj těch, že tam jsou nějaký jako hashtag Jo. alternativ jako Lensis nebo něco? Tak proto asi jsem na Instagramu a proto jsem na Etsy, že tam už ty lidi jako jsou a je to hra klíčových slov a toho, že neustále publikuju videa a fotím s tím foťákem a sdílím storíčka, takže nějaký ten reach to jako postupně získává. Párkrát jsem si platil reklamu a myslím, že Instagram pochopil, že jsem jako platící zákazník, tak podle mě, když teď nezaplatím, tak to ukáže méně lidem. Ale jako snažím se spíš získávat ty lidi genericky a když mi někdo napíše dotaz, tak já to beru jako taky ten marketingový lead a řeknu si, teď mu musím napsat tak krásnou zprávu, že neodolá jako a Jo, jo. bude chtít ten objektiv. Takže jsem hodně jako takový jako hodně osobní, hodně se snažím promovat, že to je prostě jeden nějaký člověk na světě, který tady tu věc dělá. A ten web jsem si vytvořil tak, protože trochu mě vlastně Instagram rozčiluje tím, jak je to jenom prodejní nástroj a chtěl jsem trochu lepší způsob, jak vyprávět jako o tom foťáku, o tom objektivu. Je to No, biznis? jasně, jo, je to biznis. Je to biznis. Není to takový biznis, aby mě to uživilo a mohl jsem dělat jenom to. Je to takový biznis, že to občas zaplatí splátku auta. A tak to je dobrý, ne? No, to je dobrý. Já myslím, že to je dobrý. Jakože na to, že když si vezmu, že ten foťák, ten foťák, to stojí 1200, 1300, teď si to nepamatuju. Je počtu 1250, 50 euro, takže Jasně, 50 1250. euro. Nedokážu si vůbec jako nevidím, nebo nevidím do toho procesu, nevím, jako, kolik času ti to jako vlastně zabere, jestli na to máš jako dobrou nebo špatnou jako rejtu. Jako, to si nedokážu vůbec, jako, ale tak jako si říkám, dobrý, tak i kdyby jako by půlka, tak jako ono to prodat, jako musíš toho prodat jako randál, jako aby si prostě splatil No, auto, ne? za ten rok jsem prodal, řekněme, 330 objektivů, si myslím, tak A to něco. je dobrý. To To, znamená, že to vychází zhruba tak jako jeden denně, jo, vlastně. Některé měsíce jsou lepší, některé jsou slabší, jasně. ale jeden denně, no. A té práce je s tím teda mraky. Nejvíc zabere času ty objektivy skládat, tisknout a hlavně rozebírat ty foťáky, Mhm. protože musím, každý týden chodím do těch fotolabů a sbírám je a nosím je a třídím to, takže s tím je nejvíc práce a nejvíc nepořádku. Hele, a ještě mi možná teď kompromis, že skáču do řeči, ale ta otázka je na místě. A znamená to, že teda lidi stále dost fotí na ty jednorázovky? Nebo jaký máš jako skladový zásoby? No já jsem myslel, že to bude furt zmenšovat, jako že už to nikdo nekupuje. Protože ta jednorázovka stojí 500 korun třeba, nebo 300 až 500, No. 600 korun.
nafotí to 24 až 30 snímků a pak to fakt jako jde do koše. Ale těch foťáků týdně dokážu získat z těch labů třeba 60, 70. Tak to jsi mě překvapil. To jste fakt jako, tohle z No, té číslo vůbec nečekala. je to fakt velký, jako, ale to mi dává Fotoškoda, dává mi to ten Film Store a B-foto. Takže taky ty největší. Já tě ještě spojím s Polagrafem. Tím takhle udělám reklamu, protože Polagraf, to jsou ty, kteří potiskávali ty jednorázovky jako na Fujikinu, jestli jsi to viděl. Tak Já on, vím, viděl jsem jejich logo na té Fujikině a no, taky jsem jich několikrát byl pro no, foťák. jo. Tak jestli si myslím, že to může být další zdroj. Ale je to trochu z Zvlášť mojí po cesty. Fujikině. Je to z mojí cesty. Oni jsou na Žižkově, takže Aha. jako zajet, není to tak daleko samozřejmě, ale byl jsem Takhle, tam. od Fotoškody to máš už jenom 2 zastávky tramvají. No, to je pravda, no, to je pravda. To je Já jsem pravda. tam takom byla, taky jsem z toho Žižkova, protože já tam mám u nich workshop 4.5., tady udělám reklamu. A já jsem se tam takom, byla jsem tam ladit nějaký poslední detaily. A taky jsem se toho bála, že jakoby pro mě ze Zbraslavy je to vlastně takové jako, hele, a ono jak je to na tý, jako, na tý hlavní kousek od toho, tak je to vlastně fakt jako z toho hlaváku, už je to jedna zastávka, takže není to tak jako hrozný. Jo, já mám hrozně rád, jako mě jsou sympatický a podle mě to dělají skvěle, takže jako jakýkoliv druh podpory, ale spíš bych jim tam nechal vyvolat film, než jenom abych řekl, skladujte mi tady někde bokem krabice s věcma, co už nepotřebujete. Podle mě se jim nevyplatím. Hele, Ale oni jako, já jim tady udělám reklamu, protože my spolupracujeme jako taky delší dobu a říkám, tak on u nich mám, já jsem hledala vlastně místo na ten workshop a pak si říkám, půjdu tam, protože to dává jako strašný smysl. Já fotím na film, prostě oni tahají do Čech jako různý takový divoký značky filmů, prostě, takže prodávají tam Instaxy, prodávají tam prostě všechny fotografické časáky, světa a je to takový prostě analogový svět. Takže A plus jako tisknou a dělají jako super věci, takže rozhodně tě ráda propojím a pokud byste neznali Poligraf, tak ještě alternativa k tomu, kde vyvolávat filmy, můžete to tam posílat zásilkovnou, což je úplně skvělý, když jste někde z horní dolní, jako jsem já, tak si zajdete do nejbližší zásilkovny se svýma filmama a druhý den to máte naskenovaný, takže úplná bomba. u nás na letní mají jakou schránku dokonce tam. No, vidíš to. A já teda miluju i B-foto, to je jako, to jsou zase další srdcáři, kam, jestli jsi zletní, tak jako Jo, B-foto, jo. zdravím, zdravím taky. No Jo. hele, takže business to je, lidi fotí na film, to je dobrá zpráva. Mhm. A pojďme k té čočce, protože jaký třeba, kolik jich prostě zlomíš, než to z toho vylámeš, nebo je to dobrý, je to v pohodě, prostě nedá se to zničit při té extrakci. Ne, já jsem přemýšlel, jestli nenatočím video, jako jak držím světový rekord v rozdělávání foťáků, protože já už přesně vím, kam dát šroubovák, aby to se rozlouplo Malina. Spíš u ořech. přesně ano, jak, no, nedokážu najít příměr, ale prostě jsem taková lovkyně perel možná, jako japonská a prostě já do toho dloubnu, ono se mi to otevře v ruce, otočím to, přesně vím, jak to otočit, takže ta extrakce samotná netrvá tolik času, je to spíš oni k těm foťákům se nechovají tak jako úplně hezky. Oni ten film z toho vylamujou podle mě ještě jako extrémnější rychlostí. Takže ke mně se dostávají ty foťáky často tak různě polámaný, už otevřený. No, někdo už většinou z nich vyrve tu baterii třeba. Takže, ale není to problém. To spíš, když jich máš za večer otevřít 100 nebo 200, tak já ty čočky sbírám a já si vždycky říkám, možná prostě přijde covid, zavřou fotokrámy, přestanu na to lidi Nestraš fotit, už. tak jako zásobuju. Tak já nevím, co se stane, jo, ale nebo já tam nebudu schopen chodit, budeme mít dítě, takže možná se tak zásobuju, tak to rozebírám, chodím tam každý týden a těch čoček mám ještě na stovky foťáků jako doma připravený. Ale je to jak, když mi babička u televize přesně loupala ořechy kdysi, tak Ty si loupíš čočky. loupu čočky. A je třeba rozdíl čočky z toho Fujifilm foťáku a z toho Kodaku? Je to jinak velký? Dělá ti to problém v té produkci? Jinak velký to je. Budu muset upravit ten design, že teď chci trochu přejít na ty Kodakové čočky, protože jich je prostě víc. Je jich víc, jo? Jako těch Vždycky Kodakových. měla ten Fujifilmový.
Asi. Jo, já mám taky radši, ale možná Fujifilm. ta naše možná jako Fuji to prokletí, že vidíš nápis Fuji a šaháš potom. Ale těch Kodaků je obecně víc a já jsem testoval několik druhů čoček a ukázalo se, že některé značky často jsou ty čočky nekvalitní a jsou třeba zastřený a nešlo je použít. A podle mě to je chyba už jako z výroby, že to nebylo, že by to někdo poškrábal tím použitím. Takže ty Fuji jsou spolehlivý a ty Kodaky taky. Takže proto asi, no. Ale obrazově je to hrozně podobný. A Kodak má podle mě trošku více rozostřený kraje, ale ne tak, že by si z toho všimla, kdyby jsem ti dal ty dvě fotky vedle sebe. Úplně tak jako spíš pocitově, no. A máš pocit, že to už jde do nějaký barvy na tom digitálu, ta čočka, když fotíš? Protože třeba já takhle mám od TT Artisan ten jejich tiltový objektiv a ten má úplně Mhm. diametrálně jiný barvy jako z výstupu na Fujině než jakoby nativní skla. Tak jestli si Hmm. všimnu, že to má nějakou jako feature. Ty jo, nevšim, ale možná takhle nezkoumám věci, jo, že Jasně, že to je po tvoji rozlišovací schopnost. no já nejsem přísnej na to nejsem, jako. Ano, ono, já jsem toho všimla na té svatbě, víš, protože ono jakoby máš badge, vlastně, kterým to jako nabarvíš a teď Hmm. najednou máš jako segment, kde máš ten jiný objektiv a říkáš si, zelená, to se stalo, víš, jako, a ty to musíš jako ručně zase došmrdlat k tomu jako zbytku. Tak jenom jestli to má nějakou jako specifický jako barvu, nebo něco, něco specifického, co se Takhle chová. jsem si nevšiml, ale víš co, já když fotím na ten monokl, tak fotím na monokl a nic nestřídám. Možná to přesně je spíš otázka na ty lidi, kteří by se to snažili použít v tomhle profesionálním prostředí. Ale nikdo mi to nepsal zatím. Hele, Takovouhle. a ještě mě možná napadá, liší se i to, jak je ta čočka ostrá? Je tam nějaká jako něco, nějaký lom, který to jako ovlivňuje? Myslíš u toho Kodaku a Fuji třeba? No, Nebo nebo prostě jestli ty Fuji čočky jsou jako, jestli i tam vidíš třeba, že některý je víc rozostřený v krajích, nebo jestli tam je to jako standardní. to hodně podobný. Je to hodně úplně napříč všema foťákama to bylo podobný, takže mě spíš šlo jenom o tu kontrolu kvality, kdy jsem u těch třeba Ilfordů, ale podle mě to nebyl úplně Ilford, ale ještě jiný typ, který používal stejný druh těla, jak to řeknu. Tak tam jenom jsem si nebyl jistý a nechtěl jsem každou čočku zvlášť prověřovat, jestli tahle ostří a tahle ne. Ale všechno je hodně podobný, ale to ostření vlastně dělá hlavně ta clona, která tam je prostě clona F10, což je docela dost, ale ta zajišťuje to, že to ostří od toho metru do toho nekonečna. Ta dělá tu velkou hloubku. Já to Takže doporučuji každému prostě člověku, který fotí furt jenom na nejnižší clony. Protože to je jako tak osvobozující najednou vidět něco jiného a mít prostě proostřenou celou tu scénu, protože pak člověk zjistí, že to není jako pestranda komponovat, jako když máš všechno ostrý. to je pravda, ale myslím, že hodně street fotografové fotí jako clona Jo, jo. 11, 16, 8, 4 minimálně, jako. Jo. Přece jenom chtějí chytit to město a to na 1.4 s těma dnešníma foťákama s nás, ale radši to zvětšujou, no. Takže já myslím, že Ale, se vejde. no, když jsi zmínil takovou jenom clonu F4, vošahal jsi si na Fujikyni nový GFX 100 RF? Jako měl jsem to v ruce od těch kamarádů, co jsem tam potkal a půjčili si to. Já jsem to pak už nestihl, já jsem nebyl ten první den a neměl jsem občanku u sebe, takže Jasně. jsem pokoukával. Ale hrozně rád bych se s tím prošel po městě a fotil. Ježišmarja, ty to vyfotíš a pak z toho vořízneš třeba v 80 mikrozáběrů. Je to jako fascinující v něčem. No. Hrozně se mi líbí, jak ten foťák je divný a specifický. Přijde ti Jako to. divný, mně přijde strašně krásný. Je to první jako krásný GFX, který oni vydali. Ta 50 R, co mám já, je jako taky hezký, ale tohle je prostě Fujinka. Tohle se jim Jo, fakt... ale jako designově, jo. Designově mi to přijde jako skvělý, Jo, jo, jo. ale myslím, že to je foťák, který si udali pro radost a ne pro No, nějakou nejširší masu. ne, ne. Že podle mě jsou si vědomí, že to je jako nějaká taková speciálka. No to je prostě foťák pro Raska, on si ho No, nadizajnoval jo, možná. sám. Ale hele, jako já bych ho i využívala jako, kdyby tam byla jako, kdyby to bylo jiný ohnisko. Na mě to je strašně široký na ty lidi. Jako kdyby to byla 35, která je, nebo 20, jakoby 23, 35, prostě 35 mm na full frameu, tak bych do toho asi šla.
jsem do toho šla, protože bych vlastně na to jako odfočila všechno, jo. A tady Hmm. ta 28 jako není úplně můj šálek jako kávy, ale je to rozhodně super. To buď Tak já řeknu proti názoru, já kdybych měl tolik peněz na foťák, tak si koupím Leica M6 a už nikdy nefotím digitálně. Prostě takhle bych to udělal. No, já jsem si pořídila M2, když jsem byla těhotná. A říkala jsem si, dokud to ještě jako už tenkrát, to bylo před těma 2 rokama, to stálo prostě strašný randál. A nebo 3 skoro už. Ale říkala jsem si, ono to jde furt a víc nahoru. A pokud to nekoupím teď, tak už pak to překročí takovou tu únosnou jako hranici toho, co do toho chci jako vrazit. A nefotím na to. Ale možná je to z toho důvodu, že jsem teď v té divné jako fázi, kdy prostě jako fotím jenom, když prostě jdu jako do práce. A na takový ty jako sranda věci není jako úplně čas. Ale jako jak je to celý manuální, tak ty se musíš být jako fokusovaný na tu věc. A já si do toho vždycky dám film a pak to dám 3/4 roku prostě, těch 30 Hmm. políček. A to je strašně dlouhý, no. To je Takže pravda. Ale já to beru tak meditativně asi. Jakože pokud něco, tak tak tohle. tenhle A nic posiluje. jiného. To je pravda. Tome, máš nějakou ještě, ty jsi teďkon k tomu monoklu, ještě pojďme se vrátit k tobě. Ty tak jako děláš ještě jiný věci k tomu. Co jsi teďkon, máš takový ty filtříčky, co tě k tomu vedlo? To jako rozvíjet. A jestli máš ještě nějaký jako další nápady? Tyjo, strašně moc. Ale jako, To jsem se obávala, že tvoje hlava vymyslí zase to spoustu je za věcí, otázku co vůbec. budu muset potřebovat. Tak pojď, co potřebuju. Filtříčky. Tak všechno je reakce na něco. Mm, Jako ty filtry jsem chtěl vytvořit, protože jsem chtěl trochu propagovat to téma toho experimentu. mm, Že máš něco, co ohejbá obraz určitým způsobem a určitý mý konkurenti vytvářeli čočky, které v sobě měly, nebo objektivy, které měly víc čoček vedle sebe a ono to pak vytváří takový kaleidoskopický efekt, nebo efekt 3 fotek v jedné fotce, která se pak dá tak jako gifovat a animovat. A mně to přišlo hrozně nekontrolovatelný a takový jako zvláštní. Jak jsem říkal, touhle cestou nechci jít, když asi by to mohlo být populární, ale udělám ty filtry, které můžeš držet v ruce a ty si vlastně můžeš jenom tím samotným podržením, jako buď dobarvit obraz, trochu ho ohnout, jak to dělali ty naši dědové, že měli ty předsádky se všema těma barevnýma filtrama, anebo je tam i takový jeden filtr, který je světle modrý, ten má v sobě vygravírovaný to logo Monokl a ten ti dokáže i docela hezky jako zrcadlit, co se děje třeba i za tebou, jo? Že ty můžeš do té fotky dostat jako najednou úplně jako promítnout si tam víc věcí, takže to mě baví s tím chodit a samozřejmě je to prostě plexisklo, trochu se to poškrábe, ale ono to na té fotce není zase tak vidět, spíš to zabarvuje. Takže jsem chtěl rozšířit Dělal moje čočky, jak jsou zapatlané. a pořád to fotí, že? To hrozný a fotí to a není to vidět. Jako Ale to občas jako takový ty OCD fotografa, když vidí moji kameru, si říkají, no, promiň. další. Jsem jenom chtěla říct, že nějaký škrábanáček ty vůbec nemůže zastavit. No, ale ten další produkt byl takový jako DIY objektiv, Mhm. protože jedna z těch metod, která i docela na YouTube je populární, když teda zadáváš ty klíčové slova, co já, To tak jsou. no, taky ty různý, jak experimentovat, vyrábět. To Mhm. DIY se často objevuje, jako když tam něco píšu. A mě ho hrozně baví. A tak ty si vlastně můžeš vzít krytku, vyvrtat do ní díru a do toho dát jenom ten vlastně samotný element z toho jednorázového foťáku. A každý podle mě má krytek několik, jako nebo ta krytka je poměrně levná záležitost na to, že to je kousek plastu, je to drahý, ale jako pokud ji máš doma a máš nějakou náhradní nebo z nějakého jiného těla, tak si tam vyvrtáš díru, strčíš tam toto, tak jsem udělal takový set. A chtěl jsem zase promovat, že možná jsi student, možná chceš experimentovat, možná jsi bastlíř, jako trochu já, Mhm. tak jsem nakreslil takový manuál jako komiks, abych zase tam jako zdůraznil sám sebe vlastně, takže je tam kreslený návod k použití a celý ti to přijde i s takovým jako 3D tištěným vyznačovačem středu kružnice, což ti pomůže jako si Mhm. na té krytce vyznačit přesný střed, kde pak vrtat. Takže jsem chtěl těm lidem jako usnadnit pár kroků, který by jinak, jo, možná jsem moc složitý, ale Ne, mně to přijde úplná bomba. Mě prostě jako, mě na tom baví strašně to, jak ty jsi jako
ten vědátor, co si tam jako vymyslí ty věci a teď to chceš jako předat těm klukům, což jako já si myslím, že obzvlášť takovou v této jako digitální době, když jako trávíme strašně moc času prostě za kompem, tak si jako myslím, že pro holky to není, jo, nebo možná nějaká holka taky ráda vrtá, jo, ale teď si vem, že ti přijde tadyhle ten kit, který ty si doma můžeš jako něco vyrobit, podle mě to je prostě pro toho kluka fotografa úplně jako velký sen, takže úplně dobrý. Jo, já doufám. A hlavně ještě jsem nenapsal jako definici toho workshopu, ale na Photoškoda Festu budu mít workshop, jak si ten objektiv vytvořit, takže tam vezmu tady ty sety Mm. a když si někdo přinese vlastní krytku, tak já tam budu mít vrtačku a budu tam vrtat díry. Takže No tak to je super, to je dobrý. jednak tam budu mít přednášku, asi o tom, o čem si povídáme tady spolu trošku, a pak tam bude ten workshop. To se potkáme, nemáš ji v pátek, 31. 30. Pátek nebo v sobotu, já se nepamatuju teď. Tak jestli v Vidíš, pátek, tak se uvidíme. to moc připravit, no, ale kdo chce, tak to najde. No. Jo, jo, to víš, jo. Já myslím, že ještě není ani program, teda, jakože já jsem jenom hlásila, že bych jako ráda v pátek, takže, Jo. no, takže ono to A ještě čekaj, až jim dodám ty podklady. stihne. Já si myslím, že to není ani venku, takže jako, Mhm. to je dobrý. Ještě řeknu jednu věc, No jestli jasně, můžu. dobrý. O produktu, který chystám a který zatím neexistuje. Jenom jsem dělal jedno takový storíčko, že jsem chtěl zjistit názory lidí. A to budou takové karty, kde vlastně jsou jako kreativní prompty, budou takové jako podněty k focení. Takže to vždycky máme jako téma, těch karet je 52, už je mám vlastně všechny daný dohromady, teď jenom jako designuju tu rubovou stranu, což je podle mě těžší, než vymyslet ty prompty samotný. A buď budu tisknout 3D na 3D tiskárně ty krabičky, nebo to dám celý papírový, recyklovaný, ale vymyslel jsem je hodně abstraktně, že tam není žádný jako návod k použití k tomu, prostě jak to vezmeš a jak to použiješ, tak je na tobě. Takže to je A bude to o nějakém jako experimentu, jak se jako, Budeš to že mít do 4.5. můžu ti poslat nějakou verzi. Že ne, mně to přijde jako super to ukázat těm fotografům, co možná přijdou, nebo na ten můj workshop, kde je jako místo na to být jako trochu kreativní. Protože lidi si zapomínají hrát a myslím si, že když nejsiš jako z nějakého, ani nevím, vidíš, máš vystudovaný něco uměleckého, nebo ses k tomu dostal jak slepej k husli? Já jsem studoval scenaristiku a pak jsem byl na DAMu, takže já jsem dělal autorský divadlo. No, no super. Takže k tomu máš jako blíž, tím chci říct, že prostě na té škole tě lidi vedou k nějakému zadání, k nějakému stylu přemýšlení, k nějaké jako kreativě a myslím si, že lidi, kteří začali fotit jako z ulice a nemají tadyhle ten background, tak se prostě strašně složitě a špatně dostávají k té volné tvorbě a vlastně to jako neumějí a nevědí, jako kde začít a nevědí vlastně, proč by to měli dělat. A myslím si, že by to měli dělat hlavně z toho důvodu, protože se jednoho krásného dne v těch zakázkách jako utopí, zacyklí a neposunou se jako někam dál, takže mě tohle to přijde jako úplně skvělé. Na to si, když tak Ty jsi popovídám. řekla, já ti klidně vytvořím nějakou jako zkušební verzi. Já teď poptávám ty tiskárny a řeším, jak to bylo co nejlépe, a aby to Jasně, bylo fakt hezký. No, já jasně. jsem hrozně jako fetišista na papír, takže já potřebuji, aby to fakt vypadalo dobře. Ale já jsem chtěl něco říct. Já jsem ti skočila do řeči, promiň. Já nevím. A bavili jsme se o tom, že na tom pracuješ. Jo, ty jsi řekla totiž slovo hravost, jako Jo, nebo hra. jo. To mi přijde, že to všichni pořád neustále hledají, místo, aby to reálně prostě zkusili udělat, jako. Takže já jezdím už leta letoucí na tábory, kde děláme animované filmy s dětma. A vždycky přijedu, někomu o tom vyprávím a vždycky mi řekne, já bych hrozně chtěl někam takhle jako jet a jenom tak prostě společně si vařit a být v přírodě a něco tam vytvořit za film. A říkám, "No tak jeďte." Teď, no. Jo, ono je to vlastně škoda, no, jako, že to vnitřní dítě je potřeba, aby bylo pořád živý a myslím, že ale u vás kluků je to trochu jednodušší než u nás holek. Myslím si, že vy ho ještě umíte jako vykřesat takovejma jako věcma, jako že si jenom kopete, já to A- vidím, jako že můj manžel si kope s tím malým do toho míče a ty to vidíš, najednou to tam jako je. Hmm. A je to samozřejmě jako to kopání takovou euforii jako nedává, jo. Ne, to je furt mě kopání, protože kopání do míče je u nás jako velká věc, tak musíme dělat furt. No, takže
Hele, ale je to otevřený trh. Čím víc prostě uděláš takovejhlech jako věcí pro ty lidi, a to nemusí být jenom kreativci. Vem si, kolik lidí z korporátu si zaplatí prostě workshop o tom, jak si jako ušít boty, jo. Protože prostě potřebují jít dělat něco rukama, jo. A vlastně jsme se dostali do hrozně jako smutné doby. Ale jak jsem dělal ty workshopy s lidma, tak jsem tohle vlastně tam hrozně pocitoval, že ty lidi ani nepotřebují se zlepšit primárně v té kresbě, ale chtějí se trošku jako otevřít a dělat něco jenom tak, aby se zbavili toho nánosu té každodennosti. A neříkám to, že by všichni byli jako nějak zaplevelený, ale spíš jsem to vnímal, že to není workshop kresby, ale workshop nějakého sebepoznávání trošku. Jo, taky A, to tak a, vnímám. a I u toho proto cení. Proto jsem se zaměřil víc na to, na ten samotný experiment a na tu hravost, aby se tam lidi vzájemně povídali a poznali se, aby to bylo takový jako, aby se fakt cítili dobře a aby si dokázali představit, že i zítra budou něco kreslit. Že to Mhm. není jako tak, že dneska tam okopírujou papouška podle mřížky a budou spokojený, vystaví si a řeknou, to jsem teda zažil zážitost. Jako. Ale ty takový ty workshopy, jak všichni nakreslí ten stejný No, strom a to je pro tím mě hrozný. jako vlastně odškrtnou si olejomalbu, to neděláš, to není ono. Vůbec, jako u mě zapojíš pravou hemisféru, aniž bys o tom věděla. Jako nikdo ti nic neřekne o pravý hemisféře přitom. A děláš to ještě, můžu přijít? Dlouho jsem to nedělal. No, tak až Naposled- budeš, hele, impuls a já ráda se k tomu, já jsem strašně dlouho nekreslila, podle mě už to neumím. A tak já tě pozvu na jinou věc. Já jsem před asi, Ježíšmarja, 2004, no před třeba 10 lety, tak jsem založil organizaci Urban Sketchers Prague. Jo, to Hezký. tady neexistovalo, taková celosvětová organizace a já jsem udělal takovou tu pražskou odnož. A to funguje na tom principu, že se lidi pravidelně potkávají a prostě spolu kreslí město. Takže Hezký. mě to pomohlo poznat Prahu, poznat ji z úhlů, ze kterých bych ji nepoznal. Jeden den kreslíš v metru nebo jedeš na Chodov, druhý den třeba zařizují různé prohlídky, třeba nějakých plynáren nebo nějaký jako kavárny speciální a prostě spolu kreslí. A ty najednou se ocitneš v místě, kudy si třeba jenom celý život procházela, nějak prostě palačák, taky ty spojnice a jak to město je takový zrychlený. A teď tam seš 2 hodiny v kuse, A čumíš. pak se potkáš s těma ostatníma lidma a vidíš to Palackého náměstí z 15 různých stran úhlů a úplně ti to, jak kdyby si, ne, já nevím, je to fascinující pro mě. Takže to, Jo, jo. na to jsem Hezký. jako hrozně pyšný, že se mi to povedlo tady jako začít a vlastně teď to má spoustu nějakých jako následovníků a lidí, co organizují ty sketchwalky a workshopy. To potom jsem v životě Takže tam, neslyšela, ale to je zase jako mimo tu moji cílovku, ale je to hrozně hezký nápad. To mě možná zajímá, ty jsi zmínil tu scenaristiku. Máš pocit, že ti to nějak pomohlo v něčem, co děláš teď? ano, Jo? ano, Ano. já mám rád příběhy, obecně. Aha. Já si rád povídám s lidma. Já Mhm. jsem ten, co zdržuje, protože prostě v pekárně místa, abych jenom koupil housky, tak se tý paní ptá, co chtěla dělat jako malá holka a ona řekne, že kreslil bruslař. No prostě ježišmarja. Takže já prostě sbírám příběhy a podle mě ta fotka nebo ta kresba mi hrozně, tohle mi v tom pomáhá, že vlastně mám takovou databázi jako těch příběhů v sobě. A když jsem třeba kreslil komiksy, to jsem asi nejvíc kreslil komiksy, když jsem byl ilustrátor. Tak když jsem kreslil komiksy, tak jsem si z toho mohl jako brát ty zdroje inspirace Mhm. a vlastně to o někom jako udělat. Takže často jsem někoho potkal, on něco třeba jen tak řekl a mě napadlo jako na tu jednu větu nakreslit celostránkový komiks. Takže to mě úplně, asi takhle mi to pomáhalo, ale jako, víš, to, co říkám, tak to není nic, že by mi to vydělalo ty peníze, nebo Ale možná víš, mi to že pomáhá v ty tom, že jakoby, vypravím o těch objektivech, no, jako, jasně. Život mě vždycky jenom o tom vydělávání jako peněz, ale hm, což jako kdybychom chtěli vydělávat nějaký jako reálný peníze a být jako milionář, tak asi nejdeme studovat umění. ano, no, jasně, ale museli jsme, takže jsme to udělali. Jo, jo. Ale třeba možná proto, že rád sbírám příběhy, tak mám i na webu jako pod stránkou User Stories Mhm. a tam je třeba 10 nějakých profilů lidí, kteří fotili s tím mým objektivem a jsou tam jejich fotky a jejich nějaký takový krátký odstavec, proč zrovna, nebo jak o tom jako přemýšlej, o tom monoklu.
Takže kdybych to nestudoval scénaristiku, tak třeba tam to podstránka není. Jasně, ale já si myslím, že to je hrozně důležitý, hlavně pro ty lidi, co si to chtějí koupit. Já si také myslím, že jako tím, jak je to tak jako cenově dostupný, tak je to takový jako, jo, to si jako koupím. A víš, jako není tam takovej ten, není to velký deal breaker v tom, že jako by si fakt chodil jako rok a rok si říkal, tak mám si to koupit nebo nemám si to koupit. Ale rozhodně si myslím, že to jako pomáhá. Jako když vidíš ty ostatní lidi, co jsou schopni s tím jako vyfotit. A jenom ti chci říct, že celou dobu, co tady spolu mluvíme, tak si říkám, kurně, já na to musím začít fotit. Protože Určitě už to mám neudělej. jako na skoro rok, jako od června to mám zastrčený prostě. A jako chodíš všude se mnou, jo? Jako fakt všude i seš. To je Jenom dobré. seš jako v boční kapsičce pík designu, kdy jako na to nikdo jako nikdy prostě nepřijde řada, no, ale ono se to chce mít to třeba na druhém těle, prostě normálně přilepený, jako, a když tak to vytáhnout, jako, a mít z toho ten point and shoot a neměnit to sklo, protože ve chvíli, kdy to zahrnuje prostě výměnu toho skla, tak už se vezeš. No. Ale mně se třeba líbí, když třeba letíš někam, letíš na Kanáry, na nějaký výlet, jo, a vezmeš si do batohu s sebou jabko a pak ho zase za těch 14 dnů vybalíš v Praze, ale prostě měla si s sebou zabalený vitamíny a to jabko procestovalo kus světa s tebou. A má A příběh. ty Sice jsi to nic měl, nevidělo, protože hnilo v batohu. ale pak ho někomu dáš a řekneš, tohle jabko prostě bylo na Kanárech, jako Jo, to. jo. Možná už je trošku za zrytem, ale bylo tam. No, to mi bylo to strašně příjemné. Jsem strašně ráda za to, že jsme do toho šli, protože my se o tom podcastu bavíme delší dobu. Vím, že Hmm. jsi nad tím taky jako špekuloval, jestli máš jít nebo nemáš jít. A jsem ráda za to, že jsi šel, protože myslím si, že bychom tady mohli jako rozvést několik dalších témat, o kterých bychom se mohli bavit a možná se ještě někdy, nebo budu ráda, když se ještě někdy vrátíš a budeme si moc popovídat třeba o těch odpadech a co tě fascinují, a nebo i o té ilustrátorské části, protože to je taky něco, co je zajímavý. A jenom ti chci říct, že ty jsi tak jako říkal, že nejsiš fotograf a co tady jako budeš dělat. A podle mě jsme vlastně mluvili jenom o focení. Takže skoro. Takže dobrý. Jakože No, já jsem hrozně rád, že jsem za ten rok potkal spoustu fotografů a celou tu komunitu vlastně kolem toho, takže to je hrozně jako příjemná skvadra lidí. Já myslím, že jinak bych se tam nikdy jako nevnutil, tak jsem jako rád za tenhle projekt, že mi to umožnil. No. Je no to to, nemáš stalo zač... se to důležitější věcí, než jsem čekal. Já jsem myslel, že to budu dělat 2 měsíce, nebo udám si 2 objektivy a skončím s tím. A A jak dlouho vlastně žije monokl? no, zhruba ten rok asi. Myslím, Rok, že jo? Jako takhle čerstvý. Já jsem myslela, že to je starší, člověče. Jako ten minulý obrat Vánoce to měl jsem... fakt jako úplně v tom na jaře Ano, jo, z je čerstva. tak. Jako minulý Vánoce jsem se tam, během vánočních prázdnin jsem se učil modelovat v tom programu a tisknul jsem první pokusy na 3D tiskárně. A někdy v únoru už jsem měl takový prototyp, co trochu fotil. Ale myslím, že první objednávka přišla 15. dubna asi, si Tak myslím. hele, tak to bude. Tak já tady Monocle Lens přeju všechno nejlepší k jeho významným prvním narozeninám. A přeju ti, ať tě to baví. A kdybys náhodou potřeboval počít to GFX, aby si to zkoušel, tak jako není problém, protože mě by to fakt jako a Děkuju. tam je možná to, kdyby mě to možná bych na to fotila víc na to GFX, protože na to jako obecně fotím víc. A, ano. A jako fakt mě to strašně zajímá, jak by to obrazově vypadalo. Takže se tady off record může nějak. Víme to, nebráním se. Super. Tome, přeju ti, kdy má to vůbec termín, prosím tě? V polovině června. Takže za chvilku. Přeju ti lehký start do tvé nové otcovské role. Ať se ti Děkuju. moc daří. Doufám, že se ještě, určitě se někde potkáme. Určitě se potkáme v tom červnu, tak květnu na té fotoškodě a určitě se někde potkáme i jen tak. Takže moc ti děkuji za tvůj čas a měj se hezky. Taky moc děkuju. Všechny zdravím do podcastu, to jsem asi neřekl. Tak měj se hezky, Eliško, Jo, a děkuju. ještě prosím tě poslední věc. Ještě nadiktuj tvoje webovky a Instač, kde tě Jo, můžu. tak je to Monocle Lens a je to monoclelens.com. Mhm. Tam. Master. Mhm. Protože spousta lidí poslouchá v autě, víš, a pak to zapomenou, takže aby to věděli. To jsem vždycky zapomínám tady na ty oslý můstky. Tak Tak super, jezděte opatrně. jezdíte Jezděte opatrně, opatrně. přesně tak.